Teďka se zrovna nacházíme před kanceláří obávaného docenta pošty a chtěl bych odhalit vám možná netušené zákoutí teda naší fakulty. Teďka se nacházíme tady v suterénu v zázemí pro systémové administrátory. Zatím to vypadá spíš, že byste jeli pořádat večírky. A za těma dveřma už se nachází klenot katedry matematiky a katedry inženýrství pevných látek. Pojďte dál. Kromě standardního chlazení ve skříní klastru, navíc máme klimatizaci, která odvádí teplo z celé místnosti ven na chodbu, po které jsme přišli. Ty klastry a ty mají tak obrovský výkon, to je 7 kW. Že když to teplo použijeme do těch všech koridorů, tak si myslím, že akorát jako sám odvrhne. Vlastně topíme počítač. A všechno je to vlastně tato krabice, která představuje náš nový výpočetní systém, který jsme zakoupili na podzim minulého roku po výběrovém řízení, který v podstatě probíhalo celý léto. Celý ten systém je jediný rack. Celkem tady máme 5 krabic, která každá obsahuje 4 takzvané blady. Ten blade sestává z holí základní desky, síťové karty, procesorů a pamětí. A každý ten blade se chová jako samostatný server. A ten server obsahuje 2 16-jádrový procesory AMD Opteron. A k tomu buď 64 GB nebo 128 GB operační paměti. Takže celkem takovýchhle serverů je tady 20 plus jeden speciální server, který je vybavený ještě slotama PCI Express na grafické karty. Je určený teda na počítání na grafických akcelerátorech. Zatím je tam osazený jeden. Celkový výkon tohoto systému, když to shrnu, máme 672 jader, architektury teda AMD Opteron, celkem 1600 GB operační paměti, takže 1,6 TB. A zatím je tam osazená grafická karta NVIDIA GeForce Titan, která má asi 2600 těch takzvaných CUDA jader. Na tadyhle dole je potom ještě páložní zdroj a baterka. Tady vidíme zadní stranu toho celého systému, jak je to všechno propojený. Všechny ty výpočetní servery jsou spojený rychlou sítí InfiniBand, která má přenosovou rychlost 40 gigabitů za vteřinu, což je 40x víc než běžný Ethernet, který dneska používáme. A zároveň má taky nízkou latenci, což znamená, že veškerá ta komunikace mezi těma serverama je velice efektivní potom. V podstatě už není velký rozdíl, jestli ty výpočty běžejí v rámci jednoho systému, nebo jestli běžejí na více serverech. Ten InfiniBand, tohle je jeho řadič, nebo jeho switch. Tady si můžete podívat, jak vypadá konektor InfiniBandu. Vlastně obsahuje v sobě už nějakou elektroniku, sám ten konektor. A kromě toho máme samozřejmě připojení ještě na normální Ethernet. Jsou tady ty zelený kabely a potom žlutý kabel, to je management rozhraní takzvanému, který umožňuje vzdáleně přes internet ovládat ten systém, i když je například vypnutý, takže ho můžu zapnout nebo ho naopak restartovat násilím. Můžu si připojit dokonce virtuální terminál, takže na něm pracovat. Můžu si připojit virtuální CD-romku a nainstalovat na to třeba operační systém, prostě normálně z kanceláře od počítače svýho. Tady je teda switch pro ten Ethernet. A všechny tyhle ty servery ve skutečnosti dostupný z internetu vnějšího nejsou. Dostupný je jenom tadyhle ten horní. A to bude vlastně systém, na který se potom budou studenti nebo zaměstnanci přihlašovat, budou zadávat úlohy, který ten systém bude potom distribuovat na ty výpočetní uzly, které jsou tady níž. Tady možná ještě vidíte, že vlastně jeden ten server, čtvrtina v podstatě té velké krabice, zdroje to má dva, stačí k provozu jenom jeden, takže tam je redundantní zdroj napájení. Oba ty zdroje teda napájí všechny 4 ty servery. Chlazení je taky společný a disky jsou potom, ty se zase strkají zepředu. No a tadyhle dole je vidět ta UPSka, to znamená záložní zdroj. Přičemž ta UPSka je napojená na jednu fázi a další dvě fáze jsou vedeny tadyhle přes tohoto dlouhého psa, jak bychom tomu řekli. Odborně se tomu říká PDUčko nebo Power Distribution Unit. A takhle když všechno funguje, tak vlastně ta zátěž je vyvážená na všechny 3 fáze. Když došlo k výpadku proudu,
tak potom to musí utáhnout ta UPSka sama. A jakmile se proud se nahodí, tak se teda bude jenom z jediné fáze ta UPSka potom dobíjet zase zpátky. Na tu UPSku to vydrží relativně krátce, ale účelem je, aby ten systém se bezpečně dokázal vypnout. Kliknutím na video vpravo se podíváte na pokračování, ve kterém se dozvíte, jak Cluster Hyperion funguje, a pode mnou je další zajímavé video o paralelních výpočtech. A jestli se vám naše videa líbí, přihlaste se k odběru, abyste žádné další nezmeškali.